Takže ahoj, nacházíme se na Truskavně, támhle se díváme do soukromého takového pozemku u domu číslo 6. Tadyhle teďka, když se takhle mrkneme dolů, tak tady vidíme poměrně příklou takovou rokli. A tady to, na čem se teď nacházíme my, je vlastně zasypaný příkop, protože ten dům číslo 6 stojí na místě bývalé tvrze. Tvrze Truskavna, která stála přímo nad jeskyní nebo jeskyním hrádkem Klemperka. Stála tady nahoře, vlastně na takové špici. Tadyhle teďka vede novodobější vytesaná cesta právě dolů do Truskavenského dolu. A my se tady podíváme do prostoru takového skalního bytu. Ano, tam se díváme na vršek, kde právě se nalézala ta zmíněná tvrz. A já to teďka zkusím takhle přelíst. A jsem tady v prostorách toho skalního bytu. Ono je tady teda hodně tma. Je to hodně poničené. Tady vidíme tamhle na stěně vzadu výklenky, ty teď teda samozřejmě nevidím. Bohužel už jsem tady poměrně zašera. Tadyhle se díváme na takové předsunuté sezení asi nějaké. A tadyhle vidíme krásně, tak to byl výstup tady nahoru. Ten už je samozřejmě uzavřen tam. A ten byt nám navazuje takto na druhý byt, který tady stál takhle na takové terase. Spíš se jednalo o nějaké hospodářské zázemí toho prvního bytu. Tady byly asi nějaké, podle toho, že tam se nalézá žlab, tak tady byly nějaké stání pro zvířata. Tadyhle ovšem byly kamna, takže v této místnosti se topilo. Tadyhle to je právě krásně těma schodama tady takhle zpřístupněné nahoru do vyššího patra. A tadyhle, kromě té místnosti, do které jsem se díval předtím, kde byly vzadu ty výklenky, tak se nalézá ještě takto další prostora, která je uzavřená. Tady se zřejmě jednalo o nějakou opět hospodářskou část, to znamená, že zde mohlo být uskladněno nářadí, dřevo, případně něco podobného. Takže tady ty byty, já si osobně myslím, že klidně mohly mít něco společného už kdysi dávno s tou tvrzí Truskavna, která stávala tady nahoře. Tady z té místnosti ještě tamhle vidíme komín, takže se skutečně ještě mohlo jednat o nějakou další místnost, která byla vytápěná, mohla to být taky sušárna ovoce, což bývalo v těchto prostorách velice časté. A nacházíme se tedy na Truskavně, tady dolů nám vede ta uvozová vytesaná cesta, která spojuje vrcholek dole s Truskavenským dolem. Takže ten byt opouštíme, jenom to bylo tak narychlo, už je šero, takže to není ani moc dobře vidět. Tenhle hrádek nebo tvrz není zapsána ani v nějakých análech moc. Je to spíš na základě povrchových nálezů a malé zmínky, které se dochovaly v nějaké literatuře. Takže tvrz Truskavna.